Tutovka! Rozhovory, hudební novinky, pozvánky na akce i tvojí kapely na klubovka.tv.cz. Píš Klubovka TV s dvěma O a jedním F. Zdravím, čau, ahoj, tady je další speciální díl Klubovky interview. Tady se slaví třetí narozky Klubovky. Tady jsou Čerčany u Prahy, tady je taky Čerčanská beseda. A jsou tady provozovatelé, majitelé, obecně všichni, oba dva, kteří to tady mají vlastně úplně nejvíc na hrbu. Je tady Bára a taky David, ahoj. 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 My jsme moc rádi, že jsme tady dneska u vás mohli a budeme moc natáčet. Pojďte jenom v rychlosti připomenout, co všechno, Báro, Čerčanská beseda umí, co všechno vlastně dokáže zajistit, zařídit, co všechno tady lidi můžou u vás navštívit. No tak hlavně restauraci Čerčanskou besedu, tam, kde vaříme teda hlavně český jídla. Mm-hmm. Pak děláme hodně akcí, měli jsme tady i 3 svatby už. Máme tady dětský den. Prakticky cokoliv, co si člověk může vzpomenout. Když to vezmu obecně, co s hudbou? Jak moc jste zpřátelený, jak často tady děláte hudební akce, Davide? Tak snažíme se co nejvíc a jsou to hodně místní kapely, které tady hrajou, pak tady jsou jakoby tanečky pro starší, že tady hraje maršovanka každý jednou za 14 dní, že se tady můžou zatancovat ty starší a pro ty mladší teď tady budou i takový trošku jiný jako trend a takhle, ale jinak je to tady spíš od toho rockovýho, ty kapelky. Máte oficiální Facebook, jenom jeho znění, kam se lidi můžou podívat, Báro, na informace, které se s vámi pojí? Čerčanská beseda. Tak to je. Co byste vzkázali lidem, kteří tady ještě u vás nebyli, Davide? To znamená, na co byste je nalákali? Je to ta kuchyně, je to ta zábava, je to ta dobrá nálada, která mimochodem na vás je vidět i v rámci toho smíchu a po celou dobu pozitivního naladění tady v tom rozhovoru? Tak určitě, hlavně ta kuchyň, protože to je srdce vlastně celý té restaurace a hlavně ten kolektiv, který my tady máme, tak si bereme jako rodinný podnik a bereme to fakt jako rodina, takže na tu příjemnou atmosféru tady v restauraci a na dobrý pivečko a na dobrý jídlo. Moc díky, Bára, David, Čerčanská beseda. Děkujeme, že jste tady nám umožnili fungovat a natáčet. Mějte se hezky, ahoj. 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 Zase někdy, ahoj.